kauzy. Co je to zařízení na stropě? Informační směrovače. Ale zdá se, že nejsou nasměrované. Kane by mohl pomocí ovládacího panelu ten problém napravit. Ten datový svazek, co vidíš, tě povede. Jakmile bude opraven, dovede tě do horních pater s pracovací věže. Jednotko Rino, blíží se k vám jednotka Cougar. Brzy přistanou u zpracovací věže. Slyšel jsi to, Kane? Zdá se, že k nám brzy dorazí pomoc. Tady jednotka Cougar, máme potíže. Jaká je situace? Byli jsme skoro u zpracovací věže, když nás napadla letka nepřítele. Banka dokument. Člověk zasažený. Potřebujeme leteckou podporu. Navigace zničená, motory zničený, padám jako kámen! Jsme v hajzlu, jsme totálně v hajzlu! Tam pro vás nemohu nic udělat. Musí to vyřešit Kane. Výborně, Kane. Jdeme. Výborně, Kane. Jdeme. Směrovat po škoze. Thank you.
Stavu hlíští pohledu. Všechno, co zbylo z jednotky Cougar.
Se zpracovací věží je nyní vypnuto. Výborně, desátníku Kane. A seržante Slidionoviči, zůstaňte na místě a nedovolte strokům resetovat to ovládání. Rozumím, Strauzi, provedu. Kane, nyní se vydáš dráhou do věže na zpracování dat. Sejdeme se tam. Strauz, konec. Hodně štěstí, Kane. A ty nepotřebuješ štěstí, dokud máš v ruce zbraň. Sbohem. Už jdi, Kane. Vydej se dráhou do síťové věže. Já zůstanu tady a budu chránit bezpečnostní stanici. Kane, musíš do síťové věže. Pospěš si. Závisí na tobě mnoho životů. Kane, nechtěj, abych tě degradoval. Okamžitě padej do síťové věže. Thank you.